A dobrou nebudáme, neboť právě otvíráme, prodáváme, vyděláme, co to chcete, co máme, co nemáme, objednáme, všechno známe, všechno víme, poradíme, posloužíme. Stále kráme naší kluci, jen pátu kluci z kostěcí a bombony a stílka sladký vám. Prosím, nechoďte mi tam. Tam podíval jsem to tady, tak jak to kluci dělají a pochutnávalo od pokude vám. A pro mou liši nevinou, pan vedoucí byl hrdinou, když po obědě začal prodávat. Měl jazyk poští jako byč a já byl z něho celý byč a dlužil jsem se prodavačem stát. Jedeka 10, 20, 30, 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 jenomže jak věděl čas stále, rozkaz, co jsem mu zutil, a z nenadání na jevišti stál. I když nejsem král zpěváků, teď zpívám v partou kočáků, nikdo vlastně neví, co jsem zač. Mě v poplesce je to uší, a mluví divák nemuší, protože mu vlastně zpívá prdelač. Je věka 10, 20, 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 Vyděla by se kilo, 20 kilo, 30 kilo, navážím, za tam bude tady, já se to vyděla, prosím, když nemohu nechat po 11, teka víc. Dnes nikdo nemá povědí, tam jde koncem století, už tu uvidím, jak tu vládne skon. A kde ten líčí babička, jak vypadala elfíčka, a co mě vlastně starý gramofon. I kdyby do 3000, byla venda, kompozice, obchody by stále nekoucí. Vidím, je to krása, ten jídlo se vzá, vyzlásá. Ivo, myslel, že ho odpovím na vrůci. Je 10, 20, 30, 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 30